Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. My se nemůžeme pohnout už, takže dáme další kolo. Jo, mimochodem objevil jsem zásobu nitru, jako myslím, že střelného prachu v podstatě. A to je zde. To je jediný naleziště, jediná zásoba na celý téhle mapě. Nebo na tomhle kontinentu teda. Jiný jsem nenašel nikde. Nebo spíš asi nevidím, možná. Je možný, že to nevidím. Počkej, Kongo přeplo na teokraci? What the hell? OK, to beru. Němci založili tady. Víte, kde by bylo hezký založit město? Tady. Jedna luxury, druhá luxury, třetí luxury. Mercury luxury. Co Toronto chceš? Ha, pošli trade route. Aha, jo, odsaď, tam, jasně, skvělý, beru. Já můžu být ještě docela, řekněme, happy v tom, že Němci mají stále pouze variory. Že jsme lepší než Němci v tomhle. Nemůžu mít dva, že jo, na jednom políčku, jasně. Ten jde z nějakého důvodu takhle, po cestě. Dobře, dobře, dobře. Unit need orders, ty, hele, ty spinkej teďka. Tak. Builder. Co s tebou, buildře? Buildře můj. No, ty každopádně, já můžu. To odstraní ten shooter z toho, OK. To nechci. S tebou chci co? S tebou teoreticky můžu odstranit ty ovce. Jak jsme na tom sídlem? Jídlo ujde. Mohlo by to být lepší. Tady můžeme postavit farmu, když už. Farmu můžeme postavit i tady. Když už nemáme amenities. No, kvůli housingu to můžeme postavit tady tu farmu asi jedině, že jo. Asi jo. Předpokládám, nebo přemýšlím, co ještě, kde ještě. Tady můžeme postavit farmu. A tady můžeme postavit něco na ty ryby, tady můžeme postavit asi na kraby, že jo? Zvedne prachy. OK. Tak jo, jdeme prve sem. Jo, mimochodem, jak jsem říkal, tak po zabrání tohle políčka se zabírá teďka tohle políčka. Myslel jsem, že tohle, protože tady něco je aspoň, ale ne, zabírá se zase prázdná poušť, takže paráda. Jo, je to paráda. 95. Teďka jak dostavíme nějaký ty budovy, tak by to chtělo zase začít stavět trošku náboženský věci, ať se nám zvedne při... Co tam blbne ty vole, ten Španěl? Ať se nám zvedne zase trošku... příjem faith, víry. A potkali jsme Gorgo. No jasně, tohle je pěkně agresivní dáma. Jasně, jasně. Přemýšlím, jestli náhodou prostě neudělat krátký proces s Němcem. Ale mám takový pocit, že to by asi úplně nefungovalo. Postavit to tady, či to tady nepostavit. Ups. Postavit to tady, či to tady nepostavit. To je otázka. Jo, jestli tam spíš nedat. Jestli to nepokácet spíš. Tady by může být místo na distrikt. Postavíme pilu. Bude asi z dlouhodobého hlediska zajímavější. Tak, šíř víru. Šíř víru, Zeda. Já budem sem.
Bude trvat hodně dlouho. Hele. 150 zerismus. 150 jenom protože zraněn? Asi jo. Asi ano. Tak, co zde? Zde jsme postavili univerzitu. Že... Ne, jo, my jsme postavili, co jsme to stavili? Stable jsme stavili, jasně, tak postavíme univerzitu. Což je zajímavé, že se nám teda nesnížilo ani okolo, když jsme postavili plus jedna production. Nemělo vůbec žádný vliv teda. Škoda. Máme další kolo. Je zajímavé, že nerozšířil. Co jsme zase našli? Jo, další. Kongo to tady nějak nachází. Friendship expired s Němcem. Declare friendship. Jasně. Já prostě budu se všema kámoš a ještě mi zbývá Gorgo, ale tam to... nechci ani delegaci. No, ona s ní nepůjde. Ona prostě... ona je divná nějaká. Ona je nějaká pošahaná, tak. Žádní katolíci v Amsterdamu nebudou, dokud zedismus převládá u Aztéků, tak. co jsem to teda chtěl teďka stavět? Můžeme teda postavit encampment. Můžeme postavit i library. To je docela lákavé. Ale postavit library. 7 kol. Tak. Zde. Pilu. Zde. Postavíme farmy. Dvě farmy zde. Máme to obsazený, ty políčka? Nemáme vůbec obsazený. Jeden problém taky. Obsadíme je? Možná z toho Holisite je obsadíme. Ale to je... Ne, budeme pokračovat tady v tomhle. Tohle máme obsazený. Půjdeme dolů, na jich. Jsem chtěl jít. Jdeme na jich a půjdeme... Sem. Tady by to taky chtělo housing. Tady jich jenom... OK. Nic. Tohle to nesnáším na té civilizaci, že ty ostatní civilizace vás kritizují za to, že nemáte něco jakoby dostatečně rozvinutý. Jo? Třeba jsem hrál za... Za koho jsem to hrál? Ježiš, to už nevím. To je jedno. Hrál jsem za jednu civilizaci a neměl jsem dostatečnou populaci, jo? Protože jsem se strašně rychle... snažil jsem se zabrat každý super místečko městama a tím pádem jsem neměl moc velkou populaci nikde a ta Gorgo, ta řekyně, ta mě prostě furt kritizovala. Teď mě kritizuje Španěl za to, že nemáme prostě kulturu dostatečně vysokou. Šmejt. A oni nás pak začnou jako nemít rádi, že jo, a začnou nás obviňovat a blablabla a všechno možný. My liege, we have an envoy at our... super, máme envoy. Výborně. Tak, envoy můžeme dát teda sem. Do toho Amsterdamu bychom mohli dát envoy. Tím pádem si zajistíme tohle to Suzerian, že máme prostě v tom nejvíc bodíků. Což znamená, že ten městský stát nás následuje do války a míru s ostatními hráči, což by bylo super, kdybychom náhodou skončili ve válce třeba se Španělem, protože ten je přímo mezi nima a to by bylo skvělý nárazníkový pásmo, protože by nemohl třeba takhle Španěl vrhnout všechno na nás, ale musel by si taky poradit s Amsterdamem. City state becomes friendly, territory units can move there, heal there and upgrade there. Výborně, území městského státu se stane v podstatě jakoby spřátelené území, to znamená jednotky se tam mohou pohybovat, jednotky se tam mohou léčit a upgradeovat, bomba. Takže by byla taková přesunutá naše základna.
Moji stavaři můžou vylepšovat políčka tam. Vidíme až 3 políčka okolo městského státu. A můžeme zaplatit zlato na dočasné převzetí jako vlády nad městským státem. Nad vojenským vládnutím městského státu. Super. Gain ownership of all the city. Získáme nadvládu nebo vlastnictví nad všemi těmi surovinami toho městského státu. 2 obilí, jedny lanýže a jedny koně. Díky. A ještě máme jeden a ten dáme do production in the capital when producing units, anebo to production in capital when producing wondrous buildings and districts. My produkujeme wonder, takže takhle. OK, to je krása. Teď máme ještě, počkejte, posuňte mě. Tak, další trade road. Trade road ale odsaď. Trade road odsaď kam? Tlakopán. Do Tlakopána pojedem. Super jméno, Tlakopán. Ach jo. Tyjo, já mám z toho chutí zajet do Banzanzundi zase. Amsterdam je 8 zlaťáků. Já mám úkol zajet trade route do Toronto. Nebo úkol, oni mi jako říkají, že můžu se tam zajet, jo. Ale já to nemám v nabídce samozřejmě, protože to je moc daleko. Do Madridu, jenže to bychom si... A religious pressure for Catholicism from... No, to bychom si šířili vlastně k sobě katolictví, že jo, jestli to chápu dobře. Abychom si brali... Ale pojedeme do toho Konga. Cundi, Konga. Já nevím. Cundi. Kongo by bylo lepší, ale je to 14 kol a je to vlastně jenom... Je to vlastně jenom culture navíc. Což docela i potřebuju. Ale jo, proč ne? Vytvoříme tam cestu. Tak jo. Je to dlouhá trasa teda, ale... Jedem tam. On chce konvertovat za 36 kol. Ne. Zedismus. Amsterdam věří v Zedismus. Výborně. Akorát my nemáme už zase žádného misionáře a nemáme ani faith na koupi novýho. Kolik potřebujeme faith? Kolik potřebujeme víry? 230. To bude drahé. Máme 2 koníky. My bychom měli být teda víc... Je tady někde přehled jako těch luxury resources? Jiný než třeba, že se podívám takhle, že chci s nima obchodovat. Nemám. Ale já mám... Sorry, že tě ruším. Já mám nějaký prachy navíc. Můžu za ty prachy něco koupit. Scout. To mi je na prd. Můžu postavit monument. To mi je na prd. Nějaký jednotky. Já si možná nechám ty bláho. Já si možná nechám prašule pro jednotky. Protože jestliže půjdeme někdy do války, tak ta produkce není zas tak zázračná, tak se bude hodit, že budeme moci rychle třeba něco vybudovat. To se bude hodit. Já mám. Prosím pěkně, s těmahle joudama schopnost, že oni dokážou, což jsem nevyužil zatím, a teď to chci využít, dopomoc rychlejší stavby těm distriktům. Stavím ještě nějaký distrikt? Tady stavím jenom budovy v distriktech. Tady ne. Dobře. Co stavím tady pro boha? Monument. Proč tady stavím monument? Už tam asi nic lepšího nebylo, co v té době. Tady je fakt tristní produkce, to je hrozný. Tady budu potřebovat střelbitě postavit ten... tu industriální zónu, industrial district. Takže... Já mám za 240 nebo za 230 toho? 230, super, příští kolo teďka budu muset stavit.
A to tam rozšířil ten parchant. Hele, zajeď si do... Vylodíš se tady v lese. Příští kolo. Amsterdam už je zase katolický. Ale odklikni to. Proč já to nemůžu kliknout? OK. Nějaký zmatený to ovládání. Ty se přesouváš. Vám to trvá, stavaři. OK. Need more housing. Kde? Tady? Tam mám smůlu. No, tam postavíme farmu, tak za půl tam bude housing. Tady postavíme farmu, tam bude taky možná, no možná uvidíme. Já chci vidět ty distrikty, jak tam budou rozhozený. OK. Kolik on má tý víry, pro boha. Já potřebuji hlavně postavit holisajty taky všude. Když už hraju na víru, sakra. Majority of cities in Congo. Wow, on udělal ofenzívu katolickou. Tady hlavně. Katolická ofenzíva. Shit. Builder, přesně to jsem chtěl, díky. Teda, asi jsem to chtěl, nevím. Já nevím, jestli s tím můžu soutěžit. Ovlivňuje ten městský stát víru ostatních? Asi jo, co? Úplně si nejsem jistý, jestli tohle je zrovna něco, co můžeme my nějak s tím soupeřit. No, nevím, uvidíme. Podpoříme Kongo ještě... Počkej, kolik já tam... Tebe jsem nechtěl, ale počkej. Tebe jsem chtěl... Friendship? Jasně. Pedro, friendship, ano, Viktorko, friendship, super, jsme všichni jedna velká krásná rodina, tři kola, počkej, jak dlouho to pitomí značky uhněte, 264, blokuju výhled, tak, jop. Hele, já ho nechám tady, protože my budeme stavit ten distrikt. Budeme stavit distrikt semhle, ten industriál za 4 kola. Takže ty tady zůstaneš. Trade route, nová trade route, OK. Je zajímavý. Jo, 4 kola. 1, 2, 3, jo, dobře, nic není zajímavý, všechno je v pořádku. Recife, ok. No, do tlakoplánu, anebo do tlakopánu, anebo do kam. No, musíme do tlakoplánu, protože tam je ta produkce tristní, tam musíme podpořit, jak jen to jde. To se dostaví za 2 kola, za 4 kola. On to tady normálně hrotí úplně strašně, to je... Ano. Denounce the evil deeds of Brazil. OK. Se nemají rádi s Brazilama, Kongo. S Brazilcema. Brazilec je taky docela jako, oh sakra, ten je docela velký, ty kráso. Němci zaspali. Je, konečně. OK, nechte mě bejt chvíli. Tak. Nic z tohohle jsme teďka neboostnuli. Boostneme tohle, takže si myslím, že to můžeme začít stavět, ale problém je, že k čemu nám to bude, že? Build two harbors, to bude ještě chvíli trvat, takže to ještě ne. Build two universities, to ještě chvilku taky bude trvat, protože to, co stavím tady, není univerzita, ne? Nebo je?
To je library, to až potom budu stavět univerzity. OK. Tady potřebuji housing. Tady je to taky katastrofální. Šajt. Takže otázka je, co budeme teďka... Jo, tohle se ale staví už Kongo, myslím, že tenhle ten Wonder... No asi pojedem takhle normálně. Zatím nebudem to hrotit. Zde. Co zde? No, na ty Wondry se nepodívám, protože nemáme populaci. Musíme mít 7 populaci, že jo? Jo. Dobře, můžeme postavit Ancient Walls. Můžeme postavit market. Stavíme market. Poříme ekonomickou situaci teďka. Ještě 3 kola, vydrž. Tak, a tady bychom měli mít možnost add production to district. To nám sebere jeden build. A, hele, 13 kol to trvá. My jsme to dostavili. Ty kráso. Tak to je mazec. OK. Což znamená, že to trošku asi začneme více používat, co jsme měli předtím dělat už. Industrial zone, zde postavíme, ano, jasně. A pošleme ho sem, výborně. To samý uděláme tady. Ty teda prvé ještě uděláš tohle. Farmu tady postavíš. Ty můžeš asi zase zpátky na moře. Tak, a dáme další kolo. Apoštol misionář se pohne, máme 86,7 víry, to není nic moc. Parchant katolický se tam rozlejzá, to se mi nelíbí. Potřebujeme... Tohle nám pomůže, až to dostavíme někdy za 20 kol. A to potřebuji boostnout, to se nedá takhle, to potřebuji boostnout. Jak to boostneme, hele? Koupíme políčko a pokácíme les. Cože? Kongo, co? Zpráva pryč. Ale zvedli jsme, máme to, máme další obchodní cestu. Tady je konec. No, sakra, potřebujeme vylepšit ten ocean. Ještě 2 kola. Já můžu dát sleep, ale já na něj zapomenu. Já se znám, takže ne. Tak, production zde a určitě dáme teda industrial, protože... To, že nemáme jaksi... jinou možnost zde. A teď ale kam? Pač... Tady můžou být farmy. Tady bude farma a tady bude farma. Já si myslím... Protože nemůžu stavit tady. Teda ta... Máme to sem. Kašlem na farmu. Tak. Ale schválně o kolik kol, jo? To mě nějaký zajímá totiž. 72. 57, to je slušný. A máme ještě jeden build, takže to ještě urychlíme hodně. Máme docela dost těch buildrů teďka a máme hlavně 5 build, takže teďka nás to bude docela slušně boostovat, si myslím, tyhle ty věci. Ty se přesuň a nemůžeš až příští kolo. Já možná přemýšlím o tom, že bych postavil, nebo spíš koupil dalšího buildra za peníze, ale asi ne, asi budeme penízky šetřit. Jo, tady staví ten Wonder, jak jsme o něm mluvili, rozšíříme Zedismus, no, to jako... To ne. On nemá rád, on má rád svůj přátel se Španělema, nemá rád Viktorku, nemá rád Pedra a to je všechno. OK. Jo, co to bylo s tím Kongem, že on annihilated Congo completed development on nationalism. OK. Dobře. Mně přijde ale, že jsem nezískal ty suroviny, které jsem měl získat od toho městského státu. Gain ownership of all the city state resources, one sheep, two wheat, sheep přibyla, one horses. My máme horses, jo, ale my jsme nezískali, máme dva, aha, počkej, jedna,
Dobře, tak jsme získali horses. Ale truffles, získali jsme truffles. Lanýže. Že máme furt minus amenities. Se možná nepočítá, když je ta stejná surovina. Já můžu v podstatě s tím naším chudákem to tady jenom objíždět, což je docela pitomý, no. Přemýšlím, že bych... Nevím, co s ním teďka. Co chce kon... Religious conversion! Aha, quest, dobře. Já pojďme dál. Hele, chtěj to... Za jak dlouho? 238 kol. Tak dobře. Chtěj to, mají to mít. Budeme konvertovat. Tak, jedno kolo. Ty, prosím tě, zase ještě přeskoč kolo. Tak, tady mě to zajímá. 42 kol do stavby industrial zóny. 33. Ono se to možná snižuje. Čím víc to použiju, tak to se snižuje, že by? 56. 42. Vypadá to, že jo. Že to nemá jakoby stálej efekt. Ale že se to snižuje s každým použitím. Dobře. Španělská flotila, anglická flotila. Co to bylo? Wonder completed. Huey to, Kali. Tady. Tady. Oh, tady. No, ono se to staví na jezeře. Aha, okej. Okay. O, barbaři! No, nekecej. Nekecej, hele, meeting house. Ne, stavíme industrial zónu. Stavíme industrial zónu. Jak dlouho trvá? 18 kol. Jasně. Aha, čím je nižší... Čím díl to trvá, tím víc jakoby, tím víc snížím tu dobu stavby, jo? To bylo vidět, 72 kol a šlo to na 57. Krása. Z 18 to šlo jenom na 16. Nic moc. Takže příště, kamaráde, jdeš někam jinam asi. Hihi. Tak, kdo ještě potřebuje odres? Ty potřebuješ odres. Budeš šířit zerismus. Ještě příští kolo a budeš konvertovaný, kamaráde, myslím si, že co? Jo, budeš konvertovaný příští kolo, dobře. A můžeme dalšího? Nemůžeme. Ještě dvě kola. Tohle, jestli mi někdo sebere, tak budu asi hodně naštvaný. Tenhle ten Wonder. Můžu já boostovat Wondry? Asi ne, co? Asi jenom distrikty. Ale se to vždycky píše na té loading obrazovce, ale... A nikdy nedávám pozor. Co kdybychom postavili, koupili Trade Road a poslali to z Texcooka do nějakého Konga? Jasně, amenities, housing, vím o tom, wonder completed, jasně. Tak. Ještě nekonvertoval, sakra. Kolik? Konvertoval, ale jen tak jako lehce. Spíše furt na tom, na váškách. Úplně ne, protože tady není to značka ještě. No, a já nemám prachy na novýho toho misionáře. Nemám víru na misionáře. Příští kolo budeme mít víru na misionáře. Já... že by se tam dalo jet. Pochybuju. Tak, co s tebou, kamaráde? Zkusíme to, jestli se dají... Asi se nedají. Pravděpodobně se nedají. To je jedno. Pojedeme sem. Myslím, že se nedají. Já se kouknu pak, jak se bude znova nahrávat příští epizodě, ale nedá se to. Mám takový pocit, že ne. Si pamatuju dobře. Dáme ještě jedno kolo. Vybudeme misionáře, abych na to nezapomněl příště. Že tohle další díl Aztéku budu nahrávat asi až po týdnu. Pravděpodobně. Teď mám za sebou dva díly. Jo, už začíná. Asi, že nemáme velkou armádu, tak se jí to nelíbí, tak si myslí, že jsme slabochši. Mrcha jedna.
Ale Hezborn, Korgo, Kongo varovalo Korgo, ha, super. Okay. Prosím tebe, tak, no. Barbaři. Tak jo, co budeme zkoumat. Super, hele, ono se toho postavilo tolik, že musíme tohle, teďka asi primárně. Banka bude super, budeme bohatí, všechny si koupím. Plus 2 gold, quarry improvement, kolik máme quarry? 1, 2, budeme bohatí. Máme super bohatí, máme fakt jenom 2? Jo, jenom fakt 2. Tady asi nic měnit nebudeme. Do budoucna, asi ještě 8 kol. Have 6 cities following your religion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, ono to jako boostlo, ono to ukazuje. Ha! Tady. Jo, teďka to ukazuje, ono to ukazuje většinou to, co děláme, to, co zkoumáme a to, co vymýšlíme, že jo. Jenže jakmile my jsme to boostli, tak to ukazuje tu boostnutý a ne to, co vymýšlíme. Takže když se podíváme sem, tak to je až tady. Nepočkej, my to vymýšlíme. Počkej, když jsme vymýšleli něco jiného. Ty guilds jsme vymýšleli, ne? My jsme dokončili a nebylo to tak, že já měl kliknutý na tohle. Že já měl kliknutý na tohle a ono to, jakoby jednička, dvojka? Tyhle, já si to nepamatuju, jak to bylo. Myslím, že jo. Ale boostli jsme to každopádně. Teďka, to je vidět, protože jsme to teprve začali zkoumat. My jsme dokoumali ty guilds, že jo, myslím, že. Jo. Two culture, two all rainforest tiles for this city plus in a production to all rainforest. My nemáme žádný rainforest, že ne. Rainforest jsou tady. Tohle je rainforest. Že jo, jo. My máme docela blbý území, abych jako řekl pravdu. Nechci si stěžovat, jo, zase, ale máme blbý území. No každopádně, máme taky konec epizody. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.